ukončení trestu Marka Trončinského a znovu luxusní kombinace, do které se zapojil Radek Duda, jeho 5. bod v tomhle utkání. Ale plzeňští mají do té statistiky zase obrovskou smůlu, protože 3 góly dali během, řekl bych, 5 vteřin po tom, co ta přesilová vypršela. Nenadarmo jsou nejlepší v extralize ve využívání těch početních výhod. Vostrák, Straka, Duda a zpátky na Pavla Vostřáka. Jeho 2. gol v utkání. 3. bod a 9-3 pro Indiány. Marek Pinc pořád v klidu na liberecké střídačce. Tomáš Vošvrda zřejmě už velmi zneklidněn v bránce Bílých tygrů. No, dostat 9 gólů za necelý 2 třetiny, to je teda velká porce, ale ten puk putoval z hole na hůl neuvěřitelně přesně a Plzeň prakticky do prázdné brány Vostřákem na 9-3.